Mezitím se prodávala tombola, ve které se nazbíralo cen, jako by ani krize nebyla. Jenže to víte, hasiče mají všude rádi, když nejedou zrovna k ohni či jinému zásahu. V 9:30 dostali prostor k české besedě stárci již dnes po třetí. My v našem dokumentu jsme však využili 2 celých nahrávek a zpracovali jsme je do jedné, a tak se na ně podívejte. Oh,
Thank you.
Po skončení besedy dospělých, večer a příjemná hodová pohoda pokračovali i dlouho přes půlnoc. Pěkný den! Thank you.